Je pondělí ráno, sepíšeš si plán. Práce, nákup, vaření, úklid, úkoly s dětmi, telefonát s mámou a určitě i chvilku pro sebe. Večer padneš do křesla a říkáš si, zase jsem nic nestihla. Ale počkej, podívej se zpátky na ten celý den. Zvládla si práci, nakoupila, uvařila, pomohla dětem, vyřídila 3 neplánované telefonáty a ještě utěšila kamarádku v krizi. Proč si tedy říkáš, že jsi nic nestihla? Protože měříš sama sebe podle nereálných standardů. V hlavě máš seznam, který by nezvládla ani superhrdinka s asistentem a uklízečkou. A tak se cítíš, jakože selháváš. To je ten bludný kruh. Čím víc se ženeš, tím si unavenější. Čím si unavenější, tím méně stíháš. A čím méně stíháš, tím víc se ženeš. Ale jde z něj vystoupit. Není to o tom zvládnout víc. Je to o tom uznat, že už teď děláš dost. Naučit se rozlišovat, co je opravdu důležité a co ti jen našeptává perfekcionistická mysl. Představ si den, kdy si večer řekneš, byla jsem dnes úžasná. Ne proto, že jsi stihla všechno, ale proto, že jsi žila s lehkostí a klidem. Registruj se na tento bezplatný webinář. Za 45 minut se dozvíš 3 vědecky ověřené principy, které ženám po 40 pomáhají přestat žít v neustálém stresu a začít znovu dýchat s lehkostí. Nečekej na lepší čas. Klikni na tlačítko a zajistí si své místo zdarma. Možná právě tohle je ten okamžik, který ti dá odpověď, proč se cítíš, jak se cítíš. A hlavně, co s tím můžeš udělat. Uvidíme se dnes večer ve 20:00 na živém přenosu. Těším se na tebe.